Ale všem a vítám vás u své dalšího z hry World of Tanks a pokračujeme v prvních bitvách dneska. VZ-ko TD-čko desítkový, čínský. A pokud se vám nelíbilo předchozí video s Viperou, je to úplně v pohodě. Jo, to jsem dal schválně, abych ukázal, že ne vždy ty první bitvy, které mám, jsou krásně povedený, že jsou i takový šitovský. Samozřejmě občas já zahraju jako absolutní nubák a kvůli tomu to nezveřejním. Jindy zase je to prostě RNGčko na hovno, no a tak to nezveřejním. No. Každopádně, desítkový čínský TDčko, co k tomu můžu říct? 750 alfa, což je nice, 290 pene, nice, 760 metrů za sekundu ústřevku, ajajaj. Pancíř to moc mít nemá, co vím. Hity, 760 dokonce, to má ještě horší, jo počkej, 760 je základ. Jako 400 pene, to už je dobrý. Hečko, 90 pene, a 110 100 damage na výstřel, což je actually nice. Máme poměrně příznivý matchmaking, když jako 4 desítky znamená 5 devítek a 6 osmiček, čili že ta není tak pěkný, samozřejmě 2 devítky, 3, teda 2 desítky, 3 devítky a zbytek osmičky by bylo mnohem hezčí na to. Tak pojďme ho vzít tady kolegu do toho, do boje. Zjistit, z čeho je dělaný. Rozhodně se mi nechce hrát na proti silným tankům. Na pancíř, jako je Kongo třeba. To nechám spíš tankům. OK, 777 tam za dukem pí. Jako no, proč ne? Myslím si, že jsem právě někoho střelil právě do čumáku. Že se to tomu hráči nelíbilo. Type 61. Musíte to rozbít víc, kluci. Nic, tak tenhle bunshot netrefil. Takže tady kolegu rozpárali hitama do věže jako nic. Jako má to dobrou rychlost palby. Co si budem? Samozřejmě je spod někde jich borat. Určitě ne hit. A samozřejmě je to teď, když já nabijím. Nepřátelské síly vyrazí na našeho bizona. Už vím, kde mám být. Už vím, kterou pozici mám hrát. To tahle ta. A prostě jít spankovat ty, co na has budou pušovat. Jako, už vím, co mám hrát. Bohužel jako náš tým se rozhodl, zapušujeme druhou stranu a vychcípáme při tom, což jako nikdy nechceš dělat s Leonem. Bohužel no, jako ten hráč asi Leona nepochopil, když jako dokáže nastřílet svoje hápka. Pojo, celkem slušná, jako v tom nevidím problém. Jako prostě si najdu pozice, kde budu moc snipit ty co budou píkovat. Jakože budou píkovat. Jako třeba tamhle Emil. To se tady den nemil. STBčko taky jede. Bora tam, ale bohužel jsem ho netrefil. Pěkná rána se zápalem. To uhoří, pojď. Yes! Důležitá rána, vyřadit Borata. Tím jsme je zbavili jejich hlavního lajta. Lajta tím myslím samozřejmě v uvozovkách, tady kolega bohužel dostává neví odkud. Počkej, jako, ono to funguje na spence. To protože to se tam nikdy nemělo dostat takhle daleko, ale... Ne, moc pomalá rána.
člověk se musí naučit přece s vlastním strojem. Jako jo, samozřejmě, Sniper Schnitzel device určitě pomáhá dost, ale jako 13,5 sekundy reload, solidní přesnost s tím Sniper Schnitzlem. A už máme 3 killy. Tak tady se jenom otočíme. A cinkneme Faze. OK, ale ten chcípne. Jeho kolega se rozhodne najet na místo, kde mu chcípl kamarád. Což většinou nebývá znak inteligence. O, STBčko. Co? Já jsem se PTSko. Dobře, asi jsem to dělal přechválil. To dělo je absolutně nespolehlivý, nepřesný, ne, tohle nejde. Reverzní psychologie na tělo. Funguje. Doporučuje Mr. Skill. No, aspoň trefa. Bohužel. S normálním rolem už by byl mrtev. OK, už jsem chtěl říct, že jsem špatně předsadil. Jako toho tady píka musíte vyřídit sami, kluci. Nebo já? Už jsem skoro vystřílel všechny APčka. Vozím ekonomicky se ta 15-15. Jako, já dělám, co můžu tady, no. A není to dost. Což je na tom nejhorší. Blbý je, že jako nám rozebrali zatím druhou stranu, která rozhodně pushovat neměla, no. Oh, fakt, tohle neměl být si. A já jsem mrtvej. Já se... STčko mi hodilo dubla. Cink! Jako s tím cendiákem to musí jít hol tudy. Se tam musíš hold hrát. No bohužel jako náš centiák svítí, no. A tohle byla pičovina. Ne, jako sorry, ale pokud se necháš rozsvítit takhle retardovaně, tak jako co máme dělat? Jako je škoda, že mi tam pár rán minulo, třeba tahle na centiáka. Protože kdyby jim byl na ránu, tak by to bylo o dost lepší hned. To zamrzí.
Nice. Zajímavá schválně pozici, tak abych mohl střílet, až sem pojede. Tohle, to prostě musím nechat ty heviny kolegovi Všiťákovi. Jako končím, no. Bohužel. To je ta jedna rána, co minula. Bohužel, no. Dělal jsem, co jsem mohl. Ale nebylo to dost. Jako škoda, některé ty rány neměly cinknout. Jako škoda, že třeba ten fejzák přežil, ale myslím si, že tohle se jednou trefil a pak bohužel chybělo, no. Dobře se přesunul. Dokoukáme to. Protože jako tohle bude ještě zajímavý a jenom na chvíli si musím schovat webku. Kvůli jisté věci. Nebudu říkat, jestli to hraje dobře nebo ne. To už fakt jako nechám na ním a nechám na ním, ať si to i obehraje. Rozhodně nebezpečný, že teď by mohl vlastně ten centák hrát z Pottera. A Face mohl jít kepovat. Protože jako jestli centák se usadí tady na Ridge, tak GG finito. Rozhodně Shrek na to má, pokud zabije Face, aniž by dostal damage. Nechápu, jak to, že jsem se předtím spotnul. A kdybych byl nespotlej, tak jsme to dali v klidu. Protože bych pak zabil Faze a Cinta si nechal na spolupráci. Face, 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 face. Nice. Tak to zpátky. Jsem nějaký chytrý bastard. Ale Shrek je taky. Pochopil, kdy má vyjet. Fakt mě štve, že jsem neměl ty hapka, abych to ustál. No. Že prostě jsem dostal double od STčka a toho centiáka, nechápu, jak to, že mě mohl tam spotnout. Každopádně nechápu, jak se mohl ten centiák nechat tak dlouho outspotovat a nechat rozstřelit. Tak samozřejmě kolem ty gol mrtvoli. Jako já bych počkal prostě. Bejt jim tak fakt počkám někde blízko kepu a pak ho rozstřílem toho. Toho AXka. Nebo samozřejmě AXko to může zkusit hrát, že ho vytáhne našeho zase na jejich kep. I když jako bejt já tady všichni jako Senťák. O majčka. Ne. Neříkej, že už jenom H only. Nedělej to! Why? Proč? Nep, to háje. Proč, když nemáš už průbojnou munici? Proč chceš vyhledávat střed s něčím, co tě může one-shotnout? Nemělo by tě to, ale ty vole, proč to pokoušíš? Jo, protože nerozumí.
Jako musím mu to napsat, byla to chyba. Samozřejmě tady náš. Špatný reroll. No a samozřejmě pak jsou tady jiní mistři, kteří nám to podělali víc. Bohužel no. Nemůžeš vyhrát všechno, ale tady by stačilo prostě, kdyby... Chápu, že měl prostě munici pryč. To se prostě stane, když střílíš hodně se šiťákem. Ale tady kdyby nějak... Jako je vidět, že otázka, jako, že se omlouvá, dobře, tak jako dobrý, ať ho pozbudíme trošku. Bohužel, no, jako tady prostě tanky tyhle mohly zahrát víc. Tady jsem měl kliku, že jsem ho zapálil, teda to se bude, no, ale jedna rána, kterou jsem minul do toho jejich centáka, rozhodla hru. Kdyby ho tehdy trefil, tak jsme to dali úplně v klidu. Jak jsme to mohli dát v klidu, no. Každopádně dělo celkem slušný, ale jak vidíme, kamo nic, teda, pancíř nic moc. Já se schválně kouknu na ten říž, jak je na tom pancéřováním. 10 čaj, 10 čajina, 3D model, life. 170 až, teda 270 až 294 na superstruktuře. Níž po 200. Takže tahle část po 200, tady potřebujete 330. Only full cup. Only fuck up. Tohleto nebude jednoduchý boj. A vzhledem k tomu, rovnou tam láduju ty syčivý, abych prostě měl šanci probíjet. Nechci hrát tady hned u kostela, chci hrát spíš tady a střílet to, co bude tady. Koukám, že tam se nám strhla zajímavá bitka, kterou naši asi prohrajou kvůli počtu, i když přijížděli on na pomoc. Jenom aby dostal přes držku taky. Ať jim zabiju aspoň jeden tank, jo, ale to se asi nestane. Dobře, takže zničili jsme jim lighta. Sedm tamhle, jo. Takže jsme přišli o tři tanky a oni o dva. Dva nejméně důležitý tanky v téhle mapě. Proti Panzerovi si celkem věřím. O, zvlášť s nabitým hítem. Tohle neměl cinknout. Tohle fakt cinknout neměl, to ti říkám na rovinu. Ale prostě to trefilo zadní část hitboxu, no. Pěkný. Ale by šlo snad ty APčkama, ale proč? Takže jako mi dal za 4 kila do děla.
Nějak. Tohle je píčovina, co dělám. On tu peny na to má. Tohle je kravina mu píkovat, takhle navíc je ze zhora, takže jako to probije japečkem. Aj. Si na uhlou vadvanu. Jako myslíš, že po tobě budu střílet nebo co? Jako já vím, že tě neprobiju, kamaráde. Takhle tě probiju. To bylo co? To bylo Favo? To byl Grille? Nahoře to vypadá, že to vyhráváme, jo? Jako netuším, co dělá 60 TPčko, jo? A jako já prostě nemůžu píkovat kvůli Favu Grillovi a td. Ven. No tak Arto, toho grilliáče máš killnout. Nice. OK, dobrý hitbox. No, jako zajímavý, že mě tam sedí. OK. Prosím, mě tam probil. A nic, co bych s tím mohl udělat. Zabijeme spát. Halo, ty. Nice. TPčko úplně useless. Ale jako teďko, co můžeme udělat, je push úplně nejdebilnější věc, co může být. Tak teďko to pečko dostane. Sorry, ale prostě za ten nos, ale udělal se mi tam ten pupínek a je to kurva nepříjemný. No,
jako vyhrál Leopardi, protože budou mít HPčka, kvůli tomu, že byli vykempený celou hru. OK, Leopard je tamhle jeden. OK, zrzavý Štěpán je mrtvev. OK, zrzku, to si nedal. V tom případě bychom to mohli v klidu ještě uhrát. Jako já prostě teď jedu za cenu sebezničení, zjistit, kde mají druhýho Leoparda, Reapera. Naše Artemis se přesouvají, ty vole, to je napínavý jak šandy, úplně vypasenýho Germána. Jaká je šance, že bychom ho mohli chytnout čumákem? Asi malá. Ta asi velká. To je asi hečko, nebude mít úplně šanci. Tak máme ho tady. Jako je ale rychle, no. Na co čeká s tou Artinou? Dobrý, tak to vyhrajeme na kepno. Halo, kámo, on jel tudy takhle. Spodl si dělcu. Jako naše TPčko netuší absolutně. Počkej, ne, zrzavý Štěpán zastřelil. Pardon, tak to se omlouvám. R3.R. To je nějaká rychlá rota, nějaký speciální volací znak tečko. Takže zrzavý Štěpán v Leopardovi zastřelil jejich Leoparda. Ty vole, ten je tak špatnej. A samozřejmě zase s Hyrulem. Každopádně Zrzek si dá ještě jednu ránu. Přežije? A zrzavý Štěpán to dokázal, přežil. A naši klikači si zaslouží potlesk, protože našli klávesnici, dojeli na jejich bázi a kepli to. Velmi dobrý. Jevole, tohle jsou zajímavé bitvy, co máme. Tohle jsou zajímavé bitvy. A dobrý, tak jako skončili jsme asi na dobrou notu. Krásně zrzavý Štěpán, je to rychlá rota. Ne, ready to race, OK. Smiley boy to byl, koho zastřelil. OK, tak tohle už trošku vyšlo. Jinak co jsem měl vůbec za denní mise, co to bylo, kredity, ty vole. OK, to jsem si mohl jednu rerollnout, abych tam neměl kredity, než bych se mi nehodili. Přece teď jsem dal 4,4 milionů za AVZ-ko a jich pro vás mohl natočit tohleto super čupere duper hyper turbo video. A je šajse. Snajpršnicu. Aha. To ví, že ne, Minotaur. Dovedete se. Dobře, no. Nechci výherní skupinu, ty vole. Chci zvíře. Tak, správně. Kluci, potřebujeme jednoho, kdo to spotne tady. No.
Protože proč? Proč tam jedeš takovým způsobem, že se spotneš a spotneš všechno dřív, než my tam můžeme dojet? By the way, já zkusím vyčarovat to fávo z křoví. Já fakt zkusím vyčarovat to fávo. Ne, nebudu zkoušet čarovat. Počkám si. Dobře, takže potom co failnul jeden, zkusí druhý. Dobrý, bez spotu. A TPčko dostalo. Nice! Suprovej snapshot. Suprovej! A důležitý. Blbě to veze to tam. Jako, sorry, já ti nemůžu pomoct. Máme tady třeba Rhino, který je úplně rudý a je úplně na hovno. To je naprostý retard. Proč dostáváme sportovní chování? Je to jednoduchý. Protože hraje proti svým týmům. To byla rychlá reakce Fáva. To byla kurně rychlá reakce Fáva. Paní, mám pocit, že jsem trefil to střevíčko. Tohle netrefilo nic. Hraju ruskou ruletu. S britskýma tankama. Co mají bum bum dělo. Dobře, že máme prostě jak Ebra, tak že máme bradole, no, že nám nemá kdo spotit. A tohle je samozřejmě ještě větší průser jejich ebr, který může spotit. Myslím se, že toho leoparda neuvidím, tak abych po něm se mohl vystřelit. Prosím, mám tady stromky. Jako naše prorazlé město, což je pozitivní veskrze. Já nechci střílet na toho Ebra, protože ten je rychlej a jako mám kolik? Ústěvku? 760. To není ústěvka, kterou chceš po někom střílet. To je spíš granátomet než cokoliv jinýho. Ty vole, náš Rhino se rozjel. Přijel kus mapy. Jo, takže jsem ho trefil ani ne za 600. Což je trošku smutný, ale... moc tím neudělám, no. To byl zásah. To byl zásah! To byl zásah do střeváč. Náš největší problém je teďko ten žijící ebr, no.
Tak jo, teď máme konečně takový klidnější výhled. Tohle letělo úplně do hoven. Tohle letělo úplně do hoven. No, nebyl ani za milion let. Tak pojďte, fáva. No, prosím. Tak se mi líbíte. Zkusíme to ještě jednou. Tohle bohužel nebyl zásah. Viděl jsem výbuch. Bohužel to zásah nebyl. Co si budem, no. Je to takový riperino. Můžu ti tam v klidu říct, že tam není. Musíme jim napsat, že tam není. Jede čuník na porážku. Jako prostě teď 60 tp a Rhino by se měl rozjet, no ale Rhino je moc na keburu. Máme určitě nějakých 13 damage na slepici do střeva. Svítím, kurva. To znamená, že je tady. Ever projel tudy. Já vím, co se stalo. Asi si to ječko nabiju a auto rozjedu, no. Yes! Woo, baby, boom! Yes! Sice low roll, ale... Bratr teď začal luxovat? Počkej, kde jsi byl s tím Ebrem? Mě by to zajímalo, ty čarodějníku, jeden černokněžný. Tak já vím, kudy pojedeš, když budeš to víš ty. Myslíš, že netuším, že pojedeš tudy? Ejči! Sorry za ten trošku hlasitější pokřik, ale... Komu by se nelíbilo takhle strestat Ebra? 1264 hečky na bok. A jako co musím říct je, že mě překvapuje délka těch bitev, jo, protože vem si, že teďko končíme třetí bitvu a máme 40 minut natočeno. Ani jedna z těch her nebyla žádná párminutová rychlovka. A ještě se utopí, ne? Ještě se ta krysa utopí. jako, byl jsem zklamaný, zajíčka do fáva, ale ty vole. Takže 3,8 na stříle, no vizuálně říkám, že to bude 5,1. 5,1, že budu mít na stříle, no 2 blindshoty do střeváže. 5,2, 250, skoro. Možná mi chybí kill na denní misi, ale... Podvozek kaput. Moment. Poslal zprávu. He is a
Submarine He is a submarine, he is submarine, he is a submarine. Jako sorry, ale prostě když se kokot se utopí s Ebrem, tak jako si nic jiného nezasloužíš. No, jako pěkně VZ-ko, to zahrálo moc pěkně. Na té pečko to nacinkalo. A samozřejmě tady je br... Schválně, jak mu to jde s Ebrem? Jako celkem dobře, tak co vyváděl? Samozřejmě, protože to se tam zastavilo a nechalo se rozstřílet, ale... Pro takovýho hráče to chápem. Já jsem rád, že vyšly ty dvě blandy do tej kolegy. Celkově za 1400, nice. Komandýr to bylo tím hečkem. Tady ještě pásy dvakrát, jako ten, ta druhá střela do TP, to bylo hodně o štěstí, ale... RNG dává, RNG bere, to jsme viděli, prostě měl jsem zastřelit, měl jsem trefit centiáka tou ranou na studánkách, abych ho měl pak na one shot, ale VGčko řekl nasrat. Teďko to zase vyšlo, no, že jsem prostě ho trefil. Když 4 litry. No tak doufám, že tentokrát si zase nebudete stěžovat za to, že to byly dobrý hry, jo, protože 4,5 tisíce průměrný poškození. 104,5. Ve střídem 4,6. za 3 hry. Já bych řekl, že to asi není zas tak špatný stroj. Jako jo. Tohle se mi líbilo. Samozřejmě hodně udělala posádka, která byla vycvičená v osmičkovém prémiáku. Dámy a pánové, můžete všichni napsat do komentářů Styk je idiot. Můžete to v klidu napsat, protože místo toho, abych používal v těch prvních třech hrách, který jsem s tímhle strojem odjel trofejní zaměřovač, protože proč by kurně někdo z PayPass nepoužíval trofejní zaměřovač? Vylepšený, aby byl přesný. Ale on použil trofejní pohoděla. Jako, já vím, že to bude znít jako výmluva, ale nikdy, když jsem ty střely se mi povedlo domířit díky tomu o trošku rychleji. Ono možná to i bylo lepší než trofejní zaměřování, to ne. Ach ty vole, co to je za mentální retardaci? Můžete se stát v komentářích, prostě stick a jezdím tady trofejní zaměřování, vylepšené a... Jak trofejní pohon dělá? Tak dobře, to byla dnešní Galfies a samozřejmě jsem to jel full trofejní, protože proč si to neodmontovat a nepřemontovat. Bohužel neudělám tady vlaštovku, takže nezískám jakýho komandýra nebo komandýrku. Počkej, jako jsem dal přednost těm před Rebekou nějakou, jo? A koupit fáze, kolik by mě to stálo? 10 tisíc. No, možná budu hodně hrát teď poslední dejten, aby jsem si toho věděl co nejvíc. Každopádně zajímavý stroj. Asi to není takovej stračkáč, jak jsem si myslel. Tak jo, díky za sledování v popisku, vše důležité Facebook, Discord, Twitch, tamní malé komunitky se doufám budou rozrůstat, když se budete přidávat. Moldy, skillová stránka, či TankGG je samozřejmě zahrnuto v popisku, stejně tak milovka 12.12, znamená se tam .cz, kam posílá vaše povinné replay. Nahrané na vod replay.com. Stejně tak to můžete posílat do speciální části mého Discord kanálu, kde jsou divácké replay rovnou, aby to bylo takové lehčí. A to bude ode mě pro dnešek vše, díky za sledování a u dalšího dál z vodka Assassin's Creed Brotherhood či nějaké úplně jiné hry zase někdy. Aloha!